koníčku, koníčku, nosku, pení, padí. Řekni Deničku, běž do kupání. Běž do kupání, Deničku. Serinko, nechej ty dveře. Otevř Deničkovi do koupelny. Stačí, Stelinko, nebacej ho už. No tak řekni mu, ať jde do té koupelny už. To není prstínek, ale prstíček. Oliznul? Ty jsi spadla a Deníček nešel do té koupelny, že? No. Tak řekni mu, prosím tě, pojď. Pojď, on už půjde, pojď. Ona půjde. Řekni, musíš ho poprosit, řekni, prosím, prosím, on tam půjde. Poším. Deničku, poši, okupeme. Řekni, pojď za Stelinkou. Zavři dveře. Okupeme. Jste lump. Hotovo.